nemůžu za sebe doporučit tuhletu výstavu. Nemůžu. Ať si mudla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Pojďme si dneska popovídat o výstavě v Vídni Harryho Pottera. Harry Potter Exhibition in Vienna. Stojí to za to? Bylo to zklamání? Bylo to skvělý? Co by všechno o tom řekla? Asi jde už ze mě poznat, že to nebude nic extra skvělýho, co vám teď řeknu. Popravdě, kdybych tam nebyla s Jirkou a s Natkou, tak si myslím, že budu brečet. Ale pojďme na to pěkně od začátku. Od 16. prosince, což je teďkon pár dní zpátky, do, myslím, že 18. nebo 19. března, tak je ve Vídni výstava Harryho Pottera. Měla by to být interaktivní výstava, velkolepá, celosvětová, největší. A tak jsem si říkala, jo, easy, ty potřebuješ lístky rovnou na první den, protože ti to nikdo nebude spoilerovat, nikdo ti neřekne, co tam je a musíš prostě, musíš. Tak jsem zlanařila Jirku s Natkou a jelo se. Byli jsme tam, nejspíš jste to viděli ve včerejším vlogu, kdo neviděl, určitě se mrkněte, jak to vypadalo. A já chci o tom popovídat trošku víc, protože tam to vypadá, že se náramně bavíme. I když jako jo, my jsme se náramně bavili, protože jsme pořád měli šílený poznámky a tlemili jsme se naprosto všemu, což děkuju, protože Jirka s Natkou jsou úžasný a nabíjí energií tou pozitivní a já jsem to tentokrát hrozně potřebovala, protože jak vidíte, i teď koncem prostě úplně KO, už si hrozně moc potřebuju odpočinout. Úplně první věc, co vidíte vlastně, když chcete jít na výstavu, vejdete dovnitř, tak hned na začátku máte šatnu, chtějí 2 eura za věc. Já jsem to všechno nacpala do jednoho batohu, kabát, svetr, úplně všechno nahňácala jsem to tam, abych platila jenom ty 2 eura. Vy stojíte si teda obrovskou frontu, vůbec nekoukají na to, že jsou nějaký sloty, což mě trošku mrzelo, protože když si objednáváte lístek na jejich stránkách, tak si kupujete lístek přesně na nějakou hodinu. Třeba my jsme to měli v 15.30 a mohli jsme přijít mezi 15.30 a 16.00. Absolutně vůbec nikdo to neřešil, absolutně vůbec nikdo se na to nedíval. A skoro ani nekontrolovali lístky. Jo, vlastně jo, možná nám to jenom proklikli. A pak jsme dostali tenhle ten náramek, ten jste viděli i ve videu. Je na tom zlatonka, takhle to vypadá. A je to takovej náramek něco na způsob, když jdete na festival na letní a dostanete NFC, to znamená náramek, který můžete platit kdekoliv, jako jídlo, pití a tak dále, že nemusíte používat peníze, abyste popřípadně nestratili a tak. A tímhle tím náramkem se musíte registrovat hned za tou obrovitánskou frontou. Se registrujete u různých obrazovek, to jste vlastně taky viděli. Já vám to tady budu různě promítat, abyste viděli, o čem mluvím. A tam se musíte registrovat tím způsobem, že tam zadáte svoje jméno, e-mail, ale i PSČ. Pravděpodobně je to pro nějaký další průzkumy, ale dáváte tam osobní informace. Já jsem jako přemýšlela, jestli tam dát úplně nějaký jako kydánky, ale vy netušíte absolutně, proč to tam dáváte. Tak jsem to tam zadala. Jenže po tom zadání tak stojíte další frontu už do té expozice. Předtím, než tam vejdete, tak si musíte načíst tenhle ten náramek, vejdete dovnitř a čekáte. Jenže dovnitř vcházíte se skupinkou třeba, nevím, 50-70 lidí. A není tam vůbec hnutí, což mě trošku zklamalo a mrzelo, ale to je jedno. Vyjdete dovnitř a objeví se tam samozřejmě Pubertův plánek a běhá tam vaše jméno, který jste zadali na tom počítači. Potom se přesouváte do další expozice, zase stojíte frontu a čekáte, až se všichni vyfotějí u míst, které nejsou moc dobře osvětlený, takže spousta storíček, který jsem měla, nebo spousta příspěvků teďkon, který mám v Reels na Instagramu, kde jsem jako Easy in Muggleworld, určitě se můžete mrknout, tak je vidět, že to světlo je absolutně napřed, i když to bylo dělaný iPhonem, úplně tím nejnovějším, myslím, že má Jirka, já ne, já mám Xiaomi, to mi stačí. A bylo to takový hrozně zvláštní. Popravdě jsem z toho byla rozpačitá rovnou na začátku, protože samozřejmě jako správní kouzelníci, tak jsme si všichni tří vzali hůlky. Rovnou na začátku nám řekli, ne, žádný hůlky, ty tam nesmíte mít. My jsme je stejně propašovali dovnitř, já vím, nesmí se to, ale udělali jsme to, jak jinak. Rovnou na začátku si vás vyfotí
A vy nevíte vlastně proč, protože celou dobu se tam ta fotka nikde neobjevuje, což vás mrzí, ale procházíte dál. Všude je spousta front, všude je spousta lidí, takže žádný fotky, které byly jako reklama na Instagramu nebo vlastně kdekoliv, kde se tím promovali, tak v životě nemáte šanci vytvořit takovouhle fotku nebo cokoliv jiného. A hlavně, když už jsem u toho, že se tam fotíte, tak mi připadá, že výstava je udělaná hlavně na tom, aby lidi se fotili a dál to sdíleli kamkoliv a přicházeli další lidi. Protože o ničem jiným ta výstava není. Ta interaktivita, která tam měla být, tak vždycky přijdete, načtete tenhle ten náramek, což je za celou výstavu asi 4x nebo 5x. A vzhledem k tomu, že se za váma tvoří neuvěřitelná fronta, tak si to ani neužijete, protože ty lidi vám do toho koukají, čekají, stepujou, jsou nervózní, jsou znudění. A ta interaktivita je vždycky tak maximálně na 5 vteřin, protože tam jenom jezdíte vlastně po displeji, tam děláte třeba lumos, jenom takhle uděláte to všechno, dostanete body pro vaši kolej. Byla tam snad jedna jediná místnost, u které jsem si říkala, je to hezký. A to byla místnost s hůlkama, kde jste měli na displeji hůlku a hned vedle toho byla velká replika té hůlky. I když teda nestály moc pevně, protože jsem se tam dotkla Voldemortové hůlky a mám to na mě spadlo. Což asi nemělo takhle bejt. V každý místnosti, který jsme se nacházeli a že jich tam není moc, tak byl hrozný hluk a ten hluk přicházel i z ostatních místností. Protože to nejsou oddělené místnosti jako až do stropu, ale je tam mezera, takže je to celý propojený, nachází se to hned v hale vedle vlakáče. Takže to bylo takový dost pro mě zvláštní, protože věřím tomu, kdo z vás jste nebyl ve studiích Harryho Pottera v Londýně, tak se vám to nejspíš bude asi i líbit, i když ono není jako co na tom líbit. Je tam pár kostýmů, u toho jsou popisky, který vymyslí dítě, který vidělo film, asi tak to řeknu, a nehledě na to, že ty popisky jsou plný hrubek. Je to v angličtině a v němčině, a když to překládal někdo do angličtiny, tak to bylo naprosto šílený. Všimla jsem si, že u některých těch věcí, které jsou tam vystavené a že jich není moc, tak tam dokonce lidi měli špatný popisek té věci. Třeba kostým Umbridgeový tam vůbec nebyl, byla tam, myslím, že tetička Rona Weasleyho, teď nevím přesně. A spousta věcí, které jsou tam uložené, jakože deštník Hagrida, nebo vejce, pohár, vitály a takhle, tak to vypadá, že jsou to fejky z Vyše. Já nevím. Já jsem z toho byla taková rozpačitá, protože sama, jak mám obrovskou sbírku Noble Collection věcí, tak mi připadalo, že jsou to fejky. Já nevím, třeba nejsou, třeba jsou to jako opravdu repliky z filmů, což to na mě tak vůbec nepůsobilo. Nehledě na to, že vzhledem k tomu, že jsme byli první den výstavy, tak to bylo zaprášený, opatlaný, ošklivý, světlo svítilo tam, kam nemělo a byla jsem z toho taková hrozně furt rozpačitá, ale vzhledem k tomu, že Jirka s Natkou to celou dobu jako rozbourávali a Natka vzhledem k tomu, že nebyla ve studiích Harryho Pottera, tak byla nadšená, tak to na mě jako přenášela tady tu pozitivní náladu a to bylo hrozně super, to bylo miloučký. Ale za mě celá ta výstava stojí a padá na tom, že někdo to udělal rychle, aby měl co nejvíc peněz, protože takhle se výstava Harryho Pottera 100% nedělá a vypadalo to jako když to někdo, nějaký mudla udělá výstavu ničeho, čemu absolutně nerozumí. Já asi jsem začala mluvit úplně o všem možném, všechno dohromady, ale tohle jsou teďkon moje pocity. A to máme nějaký 2-3 dny potom, co jsme byli na výstavě. A jsem z toho taková smutná. Nehledě na to, že jsem koukala na recenze i na Google, má to teďkon hodnocení 2,3. A když se mrknete na ty recenze, tak vlastně mají úplně stejné pocity, jaký jsem vám teďkon já vylíčila, což je šílený. Potom ke konci expozice už jsme si říkali, že nám je hrozný horko. A to si vezměte, že jsme tam byli v prosinci, kdy je zatracená zima venku a bylo tam šílený, ale šílený vedro. A to jsme na sobě skoro neměli nic, já jsem měla jenom šaty. A vlastně Jirka s Natkou taky měli jenom svrchní část oblečení.
ale bylo opravdu hrozný dusno a horko, což jako samozřejmě se nedá ovlivnit, ale vzhledem k tomu, jak to bylo předspaný lidma, tak se to dalo čekat. Jak jsem říkala, na začátku jsme se vyfotili všichni tří a na konci u kasy až po obchodě, tak jsme zjistili, že ta fotka nás bude stát 25 euro, když ji budeme chtít. Samozřejmě, když už tam jedete takovou dálku a z Česka, tak si říkáte, jo, to by bylo hezký, kdybychom prostě měli na památku tuhle tu fotku. Vám dají na vybrání tři green screen pozadí. Jedno je bradavický vlak, pak je tam velká síň a poslední bylo... teď si asi nespomenu, to je úplně asi jedno. Ale 25 euro za fotku, která byla naprosto odporná. Jirka samozřejmě si ji koupil a to, co nám jako dali, to bylo něco hroznýho, bylo to amatérský, bylo to špatně vygreenscreenovaný a říkala jsem si to jako vážně. Nehledě na to, že spousta lidí, kteří přijeli autem, tak platili dalších 10 euro. Nikde to není vůbec napsaný, že platíte 10 éček, je tam všude bahno, takže když vylezli z toho auta, tak zabahněný auto, špinavý boty, naprosto všechno. Jo, teď mohli tím autem odjet, když nechtěli platit 10 euro. Ne, nemohli, protože za nima se stavěla další fronta a tam není šance na to, aby se mohli otočit a odjet, protože je to tam fakt natěstnaný a nejspíš možná nikdo nečekal, že o to bude takovejhle zájem, i když to je blbost, protože měli obrovský PR. Nejspíš jsem tady už zmínila i vlastně u té fotky, že na konci té výstavy tak máte obrovský obchod, který se mi zdál skoro větší než celá výstava. Jsou tam věci, které jsou neuvěřitelně předražené. Já sama jsem si tam koupila tři věci, ale možná jenom kvůli tomu, že jsem sběratel a chtěla jsem něco, co si nemůžu koupit nikde jinde, nebo jsem to nikde jinde neviděla. Koupila jsem si tam tady tu kouli, kde je napsáno Harry Potter, z druhé strany je ta zlatonka, je to to logo té výstavy a je to sněžítko, kde padá takovej zlatý prach. Nevím, jestli je to vidět, ale vypadá takhle, je to docela těžký. Tohle mě vyšlo na 7 euro, takže jsem si ještě říkala, jo, OK, to bych mohla dát. A pak jsem si pořídila tady tu magnetku Honey Dukes. Byl tam hrníček, ale ten stál asi 18 euro, tak jsem si říkala, ne, easy, to nedělej, protože jsem schopná to ještě rozbít. Takže jsem si pořídila tohleto, tohle mě stálo taky 7 euro. No a pak největší gól, tady rozbalím. Říkala jsem si, je, oni mají jinou flašku, než jsem viděla ve studii Harryho Pottera. Ha. Tady má máslový ležák, který jsem teda zatím neotevřela. Tenhle ten máslový ležák stál 10 euro. Ano, 10 euro, to znamená 250 korun. Tady ta jedna jediná lahvička. A když jsem teď koukala na stránky studií Harryho Pottera v Londýně, tak tady ta stejná lahvička stojí necelých 6 euro v Londýně. Tak jsem si říkala, do pytle, easy, to jsi neměla kupovat. V mojí hlavě vystává otázka, pro koho ta výstava vlastně je. Je to pro děti, který ta výstava nebaví, protože když nebudete stát neustále v těch frontách a musíte na něco čekat, tak ta výstava bude přibližně tak na 20 až 30 minut díl, ne? Pro koho to je? Není to pro fanoušky Harryho Pottera, protože ty budou naštvaný a smutný, stejně jako já. Pro koho vlastně je tato výstava? Jsem z toho smutná, jsem z toho zdrcená, protože jsem se tam hrozně moc těšila. Lístky jsem už kupovala v předprodeji, kdysi dávno. A říkala jsem si, je, to bude krásný zakončení roku. Bylo. Já neříkám, že ne, protože jsem měla skvělou společnost. Ale kdybych tam jela třeba s přítelem, tak věřím tomu, že bude naštvaný, já taky, a jenom se pohádáme a bude to špatný, protože i když jsem tam jela sama vlakem, tak mě tady ten výlet vyšel přibližně na 5 000 korun. A to asi za to určitě nestálo. To jsme mohli jít někam do Prahy, mohli jsme si dát dobrý jídlo, jít na Staromák, pokecat a pak zase jet z domu a vyšlo by nás to na mnohem míň. Ale i tak to bylo jako hezký, prošli jsme si večerní Vídeň a bylo to takový miloučký, ale výstava určitě za to nestála. Za mě shrnutí
je to pračka na peníze, takže pokud chcete opravdu někam, kde to bude krásný a milý, tak si našetřete na Londýn. Protože pokud pojedete v těch dobrých měsících, kdy seženete levné letenky, kdy ubytko a takovýhle, tak vás to vyjde třeba přibližně na 9000 korun a to už je lepší si opravdu našetřit 4000 navíc a jet. Za mě jsem zklamaná, kdybych měla dávat hodnocení na Google, tak bych dala maximálně 2 hvězdičky z 5 a nemůžu za sebe doporučit tuhletu výstavu. Nemůžu. Byla bych sama proti sobě, kdybych vám tady vychválila a řekla wow, tam jeďte. Určitě ne. Nejspíš jste to ze mě už možná vycítili včera, když jsem dávala video a tak. Já vám moc krát děkuju, že jste se dneska dívali na video. Doufám, že jsem vám aspoň trošku pomohla v rozhodování, jestli na výstavu jet nebo ne. A budu se na vás těšit zase zítra, tak se mějte krásně. Ahoj. All this time. Forward.